Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa a dnes se vlastně zase dočkáme debitu s naším profíkem, protože dnes startujeme poprvé v evropských pohárech, konkrétně doma v zápase proti Rapidu Vídeň. Jo, jsme v základní sestavě, minule jsme sice stále ještě nevstřelili gól, ale myslím si, že dnes k tomu máme ideální příležitost. Počkej, tam hraje Šik, doufám, že to není náš Paťa Šik, to bych nerad mu zabránil v postupu, i když i to je možné. Asi by nehrál pod hrot taky, ale možné je všechno. Rozcvička, včetně Tomáše Součka a Vladimíra Coufala, následuje zápas Evropské ligy. Balonky létají tradičně na našem domácím stadionu. Areola tady má v zaslouženě choreo, protože ten, co zatím chytá, tak to je neskutečné. A Topinho dnes opět v základní sestavě. Tak toto si můžeme vylepšit. Tři soupeřové přihrávky na polovině. A dnes zase rozehrává právě Topinho. A budeme doufat, že dnes už konečně sítíme gól. Ne-li více. Protože samozřejmě to nebude jeden zápas, na který se podíváme. Podíváme se zase na více. Možná i dneska dáme nějaký trénink, protože minule jsme vůbec netrénovali. A furt jsem tam měl nastavené stejné, tak bychom mohli potrénovat trošku třeba zase něco jiného. Nebylo by to možná vůbec marné. Sklepnu zpět. To jsem má přihrávku zpátky, jsem hned úplně nechtěl. Tady jsou navíc dva spoluhráči takhle zajímavě v lajně. No, tak to se moc nepovedlo. Přihrávku jsem sice chtěl, ale ne. Aha, ona byla tečovaná, tak to je v pořádku. Tohle jde na mě! Škoda, škoda, mohli jsme mít aspoň tu asistenci, když už teda nám ta hlavička nevyšla úplně stoprocentně, ale začátek vyšel, tohle vypadá dobře. Škoda, zase pomalý jsem prostě v tom kličkování, ale teď dobře Topinho zabojoval a dokonce jsem získal rohový kop ve výsledku, tak to je dobrý, zkusíme si zase naběhnout tady dopředu. Krásná střela, škoda, že ta faleš byla opačná, protože jinak by to do branky už asi zamířilo, ta brankař vůbec nereagoval, Strebinger by na tu střelu evidentně neměl, teď už jsem asi docela obsazený, ale tady to můžeme rozehrát. To je strašně přehuštěné všechny ty obrany, mně přijde, že všichni hrajou v 11 vzadu. Já prostě vždy, mně se snad nestalo, že by přihrávka pod sebe vždy prošla. Jako. Rád se vyhnul tomu, co bylo na konci minulého dílu, že jsme jako ten výsledek hnali úplně na konci. Pane bože, proč do toho jdeš takhle, Cufé? To si musíš zpracovat, nemůžeš dovolit tady Rapidu zbytečně jako akce na naší polovině. No, aspoň, že je to out. Dobře. Asi to můžeme ještě popotáhnout. Proč jsem to chtěl seknout, nevím, nebyl to, proč jsem nenahrál z první, když jsem zmáčkl přihrávku z první, what? A zase na druhou stranu je to takové víc fotbalové v tom, že těch akcí je prostě daleko míň, je fakt složitější se k ním dostat, jo, že to není taková ta prostě klasická FIFA, to mi to zase to má svoje kouzlo, že prostě každá střela branku, že si ji mega vážíte, že se dostáváte prostě do nějakých šancí, akcí a tak dále. A tohle vypadá docela slušně, tady jsme rozběhli našeho spoluhráče velmi dobře, krásná střela, ale bohužel i zákrok. Bohužel i zákrok byl velmi dobrý. Tohle je slušný míč a bude se opakovat roh. Tohle bych mohl mít, nemám. Víc tradičně soupeř jako vždy má odražený balón, což je paráda. Je ta barevná kombinace těch dresů mi trošku překvapuje, že to nechali tak, jako to, nevím, jestli by to hlavní rozhodčí takhle povolil. My si to hodíme do liney, ale už jsou na mě dva. To je škoda, tady jsem si to nachystal fakt krásně. To chtělo trošku víc zakroutit tu střelu, tady jsem si to celé připravil, tu akci. No, máme asistenci, výborně, výborně. Tady chyba obrany potrestána, Topinho nahrává a Vlašič, jako náš spoluhráč, to tam v nastaveném čase poslal skvěle. Výborně, konečně jsme byli platným článkem týmu, tady se na to můžeme podívat, Topinho výborně. Vlašič úplně volný, tam jsem dobře počkal, protože jinak by to bylo offside.
A je to tam 1-0 před poločasem, to je velmi dobré, můžeme se aspoň o poločase uklidnit. Topíňo má konečně nějaké bodové vyjádření svého snažení, což je první asistence. A poločas 1-0 je velice příjemný. Budeme doufat, že zvládneme i druhou polovinu zápasu a lépe, třeba i gólově. Třeba teď je Topíňo, tohle byla fakt špatná střela. Já jsem si myslel, že bude lepší to vzít z té voleje, ale asi jsem to měl nechat. Tak a teď nevím, jestli to není náhodou offside, tyčka, Topíňo, no tak, já toho prvního góla nedám, to snad není pravda. Tak ale teď jsem si to hezky rozjel, zase, že bychom aspoň ty asistence sbírali. Dobrý, přihrajem si. Proč mi to nenahraješ, sakra, tam taháš kdesi do rohu, Topíňo. Nebude to hlavička od Topíňa. Faul. Tak ne. Jo, on to fakt pískl. On to fakt pískl, tak tohle ještě nebyla penalta vůbec, ale děkuji, pane rozečí. Kopady bude, vidím dobře, Tomáš Souček. Ne, že by neměl zkušenosti s penaltama, ale nečekal bych, že si ji postaví Tomáš Souček, tak jsme vybojovali penaltu. A brankaři teda ale vyškrábl krásně Součkovi. Nebyla kopnutá nějak úplně nejprecizněji, ale teda, že by to měl chytit takhle s klidem, jsem vůbec nečekal. Já chci ten gól, sakra, dobrá střela, já vím, ale já bych chtěl, aby byla gólová. A já mám hodně nic. Já jsem říct hodně prostoru, ale tím, jak já prostě mám toho hráče už tak vyšťaveného, tyjo, tak prostě už chudák není schopný nic asi, no. Už teďka bych dal góla, tak možná do prázdné. Poslední minuta hry, kluci, to ne, pozor na vrapit, to ne. Poslední odkoba je to. No, konec. Výborně, pane rozhodčí, výborně. Tak góla jsme zase nedali, zase jsem trefil tyčku, zase jsem prostě měl smůlu na ty šance, ale důležité je, že jsme se dneska konečně dostali k číslu, měli jsme asistenci, po které Skov tenhle zápas rozhodl. A teď nás čeká Manchester United. Předtím si můžeme ještě rozdělit nějaké ty bodíky. Já si asi je dám tady hodně do fyzič na tentokrát, protože si myslím, že se nám to bude hodit. Protože si mně to přijde, že prostě ta fyzika nám moc nejde. Tady v tomhletom. Zase si odsimulujeme tréninky. Ono nám to asi dává prostě ty body univerzálně, tak ono nemá moc smysl trénovat něco jiného. Jako je pravda, že už by nás mohl dát Moyes odpočinout, protože teď už máme hodně zápasů v řadě, ale doufejme, že zrovna v tomhle je dobře, že nastupujeme v základu, že to ukážeme Ronaldovi, jak se to dělá, protože už by to fakt chtělo. Tentokrát hrajeme proti ním na domácí půdě, takže fanoušci jsou jistě natěšení na náš nějaký exkluzivní výkon. Což doufám, že teda nastane. Ale samozřejmě je to tak jako Tome, já jsem se o přihrávku za prvé nehlásil, za druhé udáš úplně blbě, to jako nemyslíš vážně. A já jsem ji nedal teda, dal jsem ji hodně lépe teda, nakonec, pozor, já jsem si myslel, že jsem ji dal nakonec špatně, ale Decha se musel vytasit s prvním zákrokem, já jdu zase dozadu, protože to určitě letí pryč, jo. Letí to tak, že si to z klidu schrápne Decha. Já vím, že mám být víc vepředu, ale tak jako když jim nepomůžu, tak oni to vzadu úplně nebudou dávat, si myslím. Tak já budu vepředu, dobře. To vyšlo hezky. To bylo co? Za přihrávku. Mně přijde, že jako oni se vůbec kolikrát nepodívají, ti vaši spoluhráči. Co se děje kolem v nich? Protože teď jsme dostali gol úplně přesně z toho. My jsme dostali gol úplně přesně z toho, že prostě tady, jako, podívejte se, on to nahrál mě prostě, WTF, ten, co? Proč mi to ten Rice nahrál tady? Prostě mezi třema, prostě, co to? A je to 2-0. Tohle je smršť. Tady Cavani ukazuje, proč si ho jako přitáhli do Manchesteru, protože podívejte se, tady úplně krásná ťukaná, bum, jak je to jednoduché. Nic moc. Topíňo to neprorve, to se dalo čekat.
nevím ani proč jsem to vlastně zkoušel, že střela spoza vápna, že by mi prošla na bránku, se mi snad ještě nestalo. Tak, no, dobrá, a teď jsme dobře vypíchli míč. Tady jsem úplně volnej, jenomže zase já, když si zmáčknu tu přihrávku, aby mi to nahrál, tak já v ten moment tu přihrávku dostanu. A jakmile se dotknu míče, tak on automaticky nahraje, takže zase prostě mě technika připravila o šanci prostě. Zase. Já nevím, proč to dělám, nebo jestli jsem fakt já tak retardovaný, nebo prostě proč, ale vždycky se mi to stane, přesně tak. A když mi to už jednou v kterém si díle vyšlo, že teda se hra rozhodla, že to neudělá, tak to dopadlo tak, že to bylo přesně v ten moment, když jsem jednou jedinkrát nahrát chtěl a je to 3-0. Tak tenhle zápas teda schytáváme těžce, i Cristiano Ronaldo dal gol, takže to už máme komplet za 25 minut tady, střelecký účet. No, a já navíc ani nenahraju. Tohle je špatný zápas teda, dámy a pánové. No, asistence by nám celkem šly líp, no, to vypadá. To bychom nějakou dneska i mohli třeba vytvořit, a to nebyla úplně špatná akce. Ale zastečované, sakra, tahle nemusela být špatná. Ale bohužel tečovaná. Čtyři? Je to tak, no? Ne, není, ta střela šla nadále. Smrdilo to čtvrtým golem naší síti, jo. Podívejte se na to, jo. Já mám tři střely. Dvě z toho byly určitě zablokované, ne-li všechny tři. Tak tady nám teda Manchester ukazuje, proč je to jeden z nejznámějších klubů. Má tu kvalitu neskutečnou, podívejte se na to, jo. Prostě držení míče, úplně jasně jsme dostali tady jako od Manchesteru naloženo zatím, tak doufejme, že se to třeba teď změní. Ta obrana vzadu si moc neporadila, no, teďka zase. Ty vole, Areola. Areola je neskutečný, ten co chytí, to je až neuvěřitelné, ale jinak je to zlý. No, to jsem sice trošku zblokoval, ale je z toho akorát další rohový kop, jako, takže zatím, že by se nám dařilo aspoň ty šance odvracet nebo něco, to prostě moc neplatí, no. Tohle zatím jako hodnotím, ještě ten zápas neskončil, ale už teď to hodnotím jako nejhorší zápas naší kariéry prozatím, protože tady jako je to fakt hrozný. Už se nejsme ani moc jako schopní do něčeho dostat. Nic jiného než zasekávač koně neumím ještě, takže... Tak, teď jsme dostali míč do běhu, ale mám takovou obavu... Tohle nebyl faul, já jsem si míč píchl pryč a Borez mě sjede oběma kopačkama napřed, no dobře, no, tak to není faul. To se tak vůbec nepíská totiž. Asi se nám nese čtvrtý gól, dámy a pánové. Tady to vypadá na těžkou demolici v podání Manchester United, no. To už by byl zase stejně dávno offside nejspíš teď, co on tam byl. No, jasně, už mě to tam hlásí, pozor na offside. Ty vole, pěkná střela to píně, já už jsem viděl na tom jeho pohybu, že on je tak chudák mrtvý, že to i kdybych se pokoušel doběhnout dál, takže už to mít nebudu. No, to je přímo na prvního hráče, tak ten byl krásný. Neveze se nám náhodou pátý fík do naší kasy? Skoro. Tak. Ale. To je ono, no. Prostě takovéto přihrávky jsem potřeboval, když jsem měl aspoň nějakou energii, ale... Jo, zase prostě nestihnu vystřelit. No, aspoň ještě se rozběhnu dopředu jednou. Tak jako, no tak, já vím, že je to 4-0, ale jsem půl metra od šestásky, proč mě nenechají hrát, sakra. No, tenhle zápas se mi fakt nepovedl, no. Tohle dopadlo fakt špatně. To se nepovedlo celému manšaftu, co si budem povídat. Tak uvidíme, jestli pohár z Leeds bude lepší, no. Carabao Cup. Nevím, že já bych možná chtěl jako... Nemůžu si říct, jako, že bych
že bych jako nehrál, protože ten můj Topíňo je strašně unavený, když budu hrát zase v základu. Tak budem hrát zase v základu, co si budem vykládat, já si klidně v základu zase zahraju, že jo, v poháru proti Leeds, tak tady už bychom konečně snad mohli vyhrát. Mně vlastně došlo, že já můžu požádat o střídání, tyjo, v tom, že jo, v menu. Tenhle zápas asi nebudu hrát celý, uvidíme, jak se nám ho zadaří zahrát, ale zatím to nevypadá. Ne, šance, proč to přihrával? Ne, proč to přihrával už tam ten Souček, nebo kdo to byl, když byl sám ve vápně prostě, já jsem to tak hezky vymyslel. Proč to přihrával? Tady v tomto zápase si dáme poločas a půjdeme střídat, aby jsme byli na příští díl velmi čerství a mohli zabojovat víc jako v té lize, protože Carabao Cup je sice fajn, ale my potřebujeme hlavně bojovat v lize. Ty vole, pěkně to píňo. Ne! Ty krásu, tak ta byla. No, jak nehrajeme s Manchesterem, jak mi to najednou jde o dost líp, teda mi přijde. No, konečně, dali jsme góla, no, sice to nevyšlo na mě. Opět se prosadil Vlašič, jeden z mých spoluhráčů, ale je to gól, to je důležité. Tady jsem se mohl už konečně prosadit. Líc zatím docela bez zuby až na jednu akci, co si tak vybavuju, tak doufám, že to tak zůstane, aspoň ten pohár, no tak jako Areolo, jako chytáš výborně, ale tahle ta rozehrávka byla asi jako nejstrašidelnější z celého zápasu. A výstání nebyl offside, což teda nevím, jak se povedlo, ale offside to nebyl. To je super to přepnutí toho pohledu, když ti tam vletí ten tvůj spoluhráč, ty vůbec nevíš, co se tam děje. Jo, zase ti to přepne, nevíš vůbec nic, super. Tohle byl krásný odkop přímo na mě, akorát, že Topíňo si to úplně neumí zpracovat nějak normálně, ale než to zpracuje, tak je hodina v prdeli. Tak, tohle byla ale krásná nahrávka. Krásná akce, ale do prdele. Navíc dostaneme žlutou, protože já jsem zase zmáčkl krásně skluz přímo do noh týpkovi. Takže to budeme asi žlucení po přerušení hry. Fauli, pískej to. Ještě já bych měl dostat dodatečně, nedostal jsem. Tak to byla nahrávka exkluzivní, kamaráde, výborně. Konečně velká akce, šance, ježíšmarja. Já toho góla nedám. Já si nezasloužím dát nikdy gól prostě, protože já doběhnu metr k tomu golmanovi a pak ho narvu tím míčem prostě, proč to nezakončím normálně. Bude poločas za chviličku, myslím si, že ještě jak do 60. minutky v tom druhém poločase to zvládnu a teď jsme asi dostali, ne, nedostali gól, zase nějakým zázrakem ten míč končí nad břevnem. Toto je fakt na prd jediné co, tak na to si musím fakt postěžovat na tu kameru v tom, že jako fakt nevidíš, co se děje u brány tvojí, že fakt jako netušíš vůbec. Nemáš vůbec šanci vědět. Pojď. Topíňo. Ne, zas prostě o půl metřík. Faul. Pískej mu to. Ty to byl úplně jasný faul na toho mého spoluhráče. Co to jako bylo? Ještě 10 minutek si teda zahraju. Budu doufat, že třeba se dostanu ještě k nějaké akci, ale Topíňo je tak vyfluslý, že mu musíme dát prostě teď jeden nebo dva zápasy prostě pauzu. To fakt jako nemůže dát už. Já vidím, že se mi bohužel vybila kamera, tak zbytek let's play už bude jen asi s mým komentářem, protože je to fakt posledních pár minutek, tak se za to omlouvám, příště to doufám napravím. A jestli už zvládnu konečně třeba dát ten gól, tak to bude úplně nejlepší. Tak tohle byla krásná nahrávka pro mého spoluhráče, doufám, že z ní něco dokážeme vytěžit. No to si děláš srandu! Co mi to ten brankář chytil? To si děláš srandu. Tak toto nevím už, jako co bych chtěl ten Topíňo, ale on prostě ten gól nedá. Já prostě s ním ten gól nedám. Když už neproměním tohle, jako co jsem měl ještě víc udělat? Co jsem měl ještě víc udělat?
No, ještě do jednoho přerušení vydržím a půjdu střídat, protože prostě to Pino sice není vůbec marný kolikrát v těch zápasech, ale prostě góle jako dát, to tomu není souzeno. Prostě když už mi chytne prostě golman Leeds takovouhle kravinu, jo, jakože takovýhle nesmysl, kdy prostě mířím z půl metra do šibenice, tak to nakopni ty ocasudy, co tam úplně volný. No. Přímo na golmana, no, tak si požádáme o střídání, to nemá smysl. Ať nás vyhodí už z toho hřiště, protože to je fakt hrozný. Než k tomu dojde, tak já se s vámi asi pomaličku rozloučím pro tuto epizodu. Všechno důležité už se vlastně asi událo. Uvidíme jenom, jaký dostaneme výsledek na konci tohohle zápasu, až nás vystřídají samozřejmě. K tomu ale potřebujeme nějaké to přerušení, které předpokládám přijde velmi rychle. No zatím teda asi ne. Nevím, proč to teďka takhle odkopl. Že z tohohle jsme klidně mohli mít třeba těžit vepředu jako hráči, ale on to odkopl úplně zbytečně, že ani nebyli pod tlakem. No, nakonec jsme ještě rozjeli jednu pěknou akci a náš spoluhráč peláší sám na branku a dává, na rozdíl ode mě dává, takže vedeme 2-0, to vypadá, že Vlašič se tady prosadil v dobrý čas a je to. Máme simulovat zbytek zápasu, podíváme se, skončilo to 2-0, je to dobrý.